ten já jsou gameplay vydělal pět tisíc. Chápeš to? Jedno video na YouTube, nesestřílaný. Co jsem točil 40 minut. To je lepší, lepší payout než točky, actually, wow. A to bylo jenom jedno video, co vydalo takhle hodně, no. Když se podíváme podle těch views, kámo, jak je tady, že hodně. 103k, no jasně. Největší pata z YouTube, tak největší pata byla v době sabatonu, že jo? Na to mám taky video na YouTube. Kde to všechno ukazuju a popisu. Kindred. To je servis. Kámo ty maratony, ty musíme udělat maratony. Wow. Konečně si vidím měsíčně. Když jsem natáčel, kámo ty only let's play. Já nevím, dostal jsem se tak na 50 To je to třeba má 65 000 zhlédnutí, že jo? 65 000 zhlédnutí, videosák. Vydělal 2800, což, což je nice. Kolik vydělalo video s nejvíce zhlédnutí? Můžeme se podívat. On to dokázal s Ivetkou. 7900, a to je divný, nekámo kámo? No, je to divný, protože dřív to vydávalo míň, vidíš to? Takže tamto video, který mělo jakoby 150 tisíc vydalo 5 tisíc a tohle třeba třikrát víc vydalo jenom jakoby o půlku, nebo jakože o 50% víc. To je ten starý, no jasně, no. Herdy na fídil, duo s Pavlem 7 tisíc korun. <laughs> to je to moje druhý video. A to video, je, jo, to video je hlavně kratší, ano, ano, ano. Mně jsou gameplay, má to 40 minut, jasně. To je, to je fakt, na to je důležité upozornit. <laughs> Co to je, kámo? Porazil jsem Herdina 1v1, že moje nejsledovanější videa jsou. On to dokázal s Ivetkou. Video s Herdinem, video s Herdinem, video s Junem Mariánkem, video s Víťou, kolik jsem viděl? Jirkos. Z... <laughs> Fatí. <laughs> Proto mi je viděl, nenáviděl, protože mají dvě nejvíce videa živě s ním. Kde se ho zničil. První je, hry na miniatura, beta, alfa. A pak, porazil jsem hry na jedna na volku, herin, pantheon, opat, soraka, já už to chápu. Teď to teprve vidím, po pěti letech, co jsem to provedl. Měsíčně zpětně, ty ty videa ještě vydělá, no já si ty videa vydělávají furt. Tady to vidí, sleduj, jo? třeba když se podíváš, od tohoto roku to video vydělalo z 6600, 6860. Takže to video pasivně i po pěti letech vydělalo 250 korun za 8 měsíců. To znamená, každý měsíc to vydělalo třeba 20 korun. Pičo, to je dobrý kámo, to je reálně pasivní příjem tohle. Každý měsíc 20 korun vydělá to video. A tak to vydávají největší tady ty, že jo, to jsou jako ty největší, protože lidi dělá to koukají furt, víceméně. Protože si prostě ne, nevydávají na YouTube a ty nejvíc populární. Ty takový ty průměrný videa, tak ty potom je už nevydělávají, jakože vůbec nic si myslím. Můžeme se podívat, kámo, třeba nějaký průměrný, nebo ale nějaký, který je trošku lepší, ale ne tak crazy. Ukáž tady to video, jo. Korky lots of damage. Tak to vidělo. ukáž, kolik? Tisíc, kaloteca. To je třeba hodně velká bída, za 62 tisíc zhrnutí tisíc korun, to je fakt bída. Tak to, od, ten rok, od roku... Kde to je? Ale jo, kámo, to, kámo to, to víc, než jsem čekal, že 2024, 275 korun, vydělal to 50 korun za 8 měsíců, takže každý měsíc to vydělal 4 koruny. Fůj je to pasivní příjem, kámo. Holy shit, 4 koruny za měsíc? Jako nezásad, ale máš tisíc videí, každý video ti udělá 4 koruny za měsíc, máš to 4 tisíce korun, kámo. Není to, není to jako dobrý? Uděláš 10 000 videí a máš 40 000 korun měsíčně. Protože ti kámo, já nevím třeba kolik má Jirka Král videí, ale podle mě Jirka Král má třeba YouTube, z YouTube, si myslím třeba klidně 100 000 měsíčně. a to už nenatáčí, no kapa. A nejnovější videa? Ale nejnovější videa počkej, já jste, analytics, content, nejnovější videa vydělaj, proč se mi tady ukazuje, kurva, public, jo, date. A takhle tady třeba video, to by tady, tady, by to ještě neukáže, to je moc nový. A, 30 korun, to je jaký bůk ale, tolik vydává to víc, okej, okay? nemyslíte že se to špatně. <laughs> <laughs> viděl jsem správně, že ten video mi dalo minus jeden subscriber. <laughs> nice. Yes, <laughs> jako se mi platilo? 30 korun a minus jeden subscriber. Pojďme podívat se celá studio tour, kamaráde. 94 tisíc za BOOM! Čty, o oh můj bože! 4600. a to bylo kámo krátký video, prostě v dnešní době, třeba v tomhle roce YouTube vydělává no kapa dvakrát tolik, co vydělal v roce 2020, což je prostě fakt šílený, kámo. A 350 na odběratelů, kámo, wow, nice, nice. TikTok nevydělává nic, kámo, TikTok nevydělává vůbec nic. Ale zase je přísnější, to je pravda, no, to je pravda. A tak jakoby takovýhle vlogy bych nedokázal dělat každý den, že jo. Jako já věřím tomu, že kdybych dělal vlogy kámo a tady hradil bych to a mě bych třeba dobrýho kameramana, dobrý chci, aby třeba dokázal dát 100 000 views na jednom, na jednom vlogu. Do prděle, ty do prdele, ty hromadu, Ale masa. Kolik, by, kolik bych dokázal Čom vlogu dánko. za měsíc kámo, pět? A podíváme se, podíváme se, na normální video, ok? Třeba Timo Main, nebo Timo Marathon, to má 19 000, což je takový průměr, možná trošku nadprůměr no. Ukáž? Kolik vydělá normální League of Legends video? 1100 korun, kámo. To a je actually hodně dobrý. To, nebo jsi v tom oh, shit. Tak to už by byl úplný konec. Nejenom, že jsi jedl, smrkal, ale ještě k tomu navíc mám pocit, že jsi tam i prdnul. Mr. Gnom. Ty zmrde, dej tam zpátky David Late Songu, ať můžu vybovat Alien dance. David Late Songu? Já tady mám, kámo, já tady mám šafu do píče, už nejedu, Mr. Gnom. Prdele. Vyprcá bys tu Freku smáš na Lertu, Veroniku O oh, Ne. To jenom tři jako by tohle video si teoreticky na to vydělá samo na sebe. Actually jsem ještě z tomu pro, z, toho, z profitu, což je nice. Ale jsou, věřím tomu, že jsou třeba videa, které třeba nevydělají ani sami na sebe. Tohle video tak je v mínusu. Real. Ale jde o to, že, že, třeba za dva roky to určitě nahrabe ještě 5000 views a pak to bude v plusu, chápeš? Je to jakoby investice. A plus tři sabové. <laughs> Tady to bylo plus 4 a pak nějaký zmrdal Anca, když to viděl to video. <laughs> co to je za zmrdy, kámo? Jo, oni koukají na to video a během toho, koukaj, unsup. co koukají, to, tak mi dají Anca. Co to je za zmrdy? Pak to nechápu, to je zmrdy. Ale kamarád, když se udělá nějaký bait, okolik jsem si řekl v Clash of the Star? 300k views? No, Výborný. 1400? Ale třeba díky tomu přijde Richard na stream a 300 euro, no přesně, kámo. Jako já ten content na YouTube chci dělat furt, kámo. Ono si jako třeba dřív jsem měl třeba 30k průměrně a teďka mám, kámo, klidně 9k. Což je prostě bída. A si jeden subscriber. Nikdo nedal sám za to video. Jenom jeden týpek dal unsub. Za 130 dnů, co je to video venku, tak to je <laughs> Koukni na, na to video s Anime Beru, kolik To je to už je docela starý, ne, ty vole? Samozřejmě největší bait, důvod co rozchodu s Evy je, ani jsem tam není o tom rozchodu. <laughs> Vydělal to? 2800, děkujeme. <laughs> Takhle to prostě funguje v showbiznisu. to <laughs> <Co tí je? laughs> se na ty kámo, ukáž. Je tam reakce, já můžu vám ukázat reakce. Návštěva Anime Baru, 130 000 zelenutí. O oh, můj bože! 8130 korun. A furt to třeba teďka, teďka jako, jako to čerství, tak to třeba furt vydává 100 korun za měsíc. Wow. Dívejš se na odběratelů, kámo. Celé měsíce. Já, jak já vám to ukážu, jsem docela transparentní v tomhle. Za měsíc 35 600. Na main kanále. A dokonce se v plusu, v odběratelech, což je reálně huge. Plus 571. Hodně měsíců, tak jsem byl reálně fakt v minusu. Kam přijde Godz GVE. Na. Záleží, kde jsi vyhrál. Jestli jsi vyhrál na streamu tady ode mě, tak to do, do Twitch PMs. A když jsi to přihrál, když jsi vyhrál na, na Discordu, tak přijde do Discordu, OK? Po streamu. proč se ostatní bojí ukazovat, tak třeba jakoby, tak jakoby není, mám do toho, já mám do toho hovno víš co, kolik by, vydělávám. A tohle já mě jenom YouTube, že jo. Můžu vám ukázat třeba, shorts si nevydělávají kámo, reálně. Tady, tady je třeba short, tady má 12 000 zhlédnutí, ok, schválně, kolik to vydělalo. Počkej, já přijde, to je video, dobrý, už jsem se ale ty píčo, že shorty vydělávají kámo tolik. Uh, tady short, co má 6 že na shortech dostáváš zhruba jednu korunu za tisíc zelenutí. Což ale není to tak špatný, kamo, reálně, protože někteří youtuberi mají třeba miliardu, víš, co zelenutí. No kapal. Go to videos. U kde jste kámo? Shorts. Nějaký třeba populární short, tady 25 pět tisíc se Třicet na korun. No jako, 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 no, jako, kdyby to bylo normální video, tak z toho má asi 50 krát tolik. Ne, ale to nemá smysl, že jo, protože shorty jsou taky 50 krát kratší. Podle toho views, ukáž no, jaký má vůbec short největší views. Menší trome ženy 460, šer... co to kurva? Jaký můj short má půl milionu vě... zahrnutí? To je skoro jak více, jak to má nejsledovanější video. Takže to vydělal kolik, pěti kilo, čo? Ty pičo, Vidíš to, kámo? 433 korun, not bad. se, kámo, na ten opatrná čtyři reakce. Kurá se teda tady do píče. Kámo, opatrná 4 reakce. No jako až čtyři reakce, kamaráde. Zrovna jsem hytl achievement, 15 milionů zelenutí. Opadla 4 reakce, vydávají více, než hlavní kanál. Nebo jako podobně, no teďka. Prostě je to opad 0,4 čtyři... reakce, to úplně stejně, what the fuck? Moment, F5. 38 436 korun, co 4 reakce. Za 541 tisíc views, to je reálně insane, že teďka fakt YouTube vydělává tolik, za tolik zhlednutí. Fakt to je insane. Jako dřív by ti 561 tisíc zhlednutí dalo třeba 10 000 korun. A teďka to je 38, to je fakt insane. A tady ty sabu, E plus 2600 sabu, To je za rok plus 30 tisíc sabu, kámo, to není špatný, ne? To je hodně dobrý. Mě se podívat, kámo. No. Tady máš kamo studenzatý, protože podíváme se třeba na vernuku Foxovou, ne? Ukáž, to má největší views, podle mě. Tohle o mě řekla Valérie. Samozřejmě všechno, co má hodně views, tak je se ženskýma. X Holakis, Anička Šulcová, Kafu, můj příběh, OK, to je o mě. A to žlutý dolar, červený, žlutý, červený, červený, hrot. Kolik musíme Jajze? tak IZ tak není úplně někde jinde, že jo. Pojďme se na tu Veroniku Foxovou, ne, to vás zajímala. Kolik má tam Foxová, to mělo nějak taky stoká, ne, nebo ne? Jsem Vichus? Jako s jsem psal, že Foxová by dělala prej brutálně hodně. A vidím jedu tu Foxovou. Tady mám Omegle, taky měl hrozně moc. Musím trošku zoomnout do píče. Jde od nejnovější typy PGA. Tady, Foxová se je zamilovala. Ne, ta je jiný. Foxová je země mě hotová. 36 minut a má to 109 000 zlenutí. Ukáž? O oh, můj bože! Plus 682 odběratelů a 8000 za jedno poseraný video. Za jednu poseranou reakci, pane bože. Ale če tohle se nechte jako zmanipulovat, ok, to jsou ty úplně jako nejúspěšnější videa, co tady mám. Honza má cpm -ku stejný úplně do píče až do vesmíru, ten má víc views, ale z těch views má větší lové, fakt? Jakože to má Honza nějak udělaný dobře, že má nutí ještě víc než normálně? To jak udělal, kurva. A tohle je taky dobrý, kámo, za 100 000 dostat 8k je naprosto, kámo. Jako, ty pičo, to vychází, kámo, že ty máš za 10 000 litr, To je crazy. To je to, prostě ten první díl, ukáž? Tady je, kámo, hrozně moc toho toho, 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 speeda, kámo, protože to prostě všude je zutej dolarus. roz. Fox vám je totálně zničila. A tohle je to první, to je krátký, kámo, to bude, to bude nebude mít tolik, 2100, no. No, taky hodně záleží, jak ty videa jsou dlouhý, že jo, proto třeba čeká udělat dvouhodinový reakce. Genius. Jo, jo, ta Vojtas, no, toho jsem vychoval já. Vojtas se jsem vychoval já, to je jasný do prdele. Záleží taky, kdo tam dáváš reklam, no jasně, že jo. Výstrajek je vydání, z toho nedostaneš, díky snad to, že jo, já vím, no já vím. Video má dvě hodiny, every two time 7 minut. Bej reaguje na kafo. Hafu. Ty jsi jí prcál. To vás GG! 182 000 zelenutí, 0 korun. GG! To mohlo být krásný třeba 13 tisíc, kámo, 11. No a ty hodně, z těch, ty nejúspěšnější videa, tak hodně z nich je jakoby červený nebo žlutý. Kolik to bylo to z Valery? Nejúspěšnější video na tom kanále, 323. A má to hodinu, kámo, to by mohlo být hodně dobrý. Oh, můj bože! To je nejvíc nejúspěšnější video na YouTube, co ti jebe! Ty seš debil! Kámo, tak to ti jebe, <laughs> tak to je, tak to je jiný Maxim. Co <laughs> ti jebe! Kámo, to video i teďka, když to je takhle starý, tak od roku 2024 to vydělalo 1100 korun. To znamená, že to furt vydělává doteď 100 korun měsíčně. Wow. A se, to má za jedno video? No a to má ještě v téhle v týle době, že jo? Plus to má ještě delší, takže no, ty píčo, jako jestli má ještě nabůstený cíp, toto, ten kliks, nebo jak to má, někde, že prostě že má, že má víc peněz za vys, tak to může, no, ty pičo, jako hajzat ten se jako... Ten je v pohodě, že proto taky to maty, že jo, Už nevíc co má dělat s tím no. Multimiliardář. Jako to je Chris, jsem ani nevěl, že to by 26 tisíc. Začni chodit s Aladio, musím najít nějakou slavnou svině, no, abych mohl dělat videa. A tady Anička šůcová 275 000, 1700, GG, dostal to žlutý dolar. To taky mohlo být třeba 20k, no a vole, hovno z toho. Můj celý příběh, ukáž. Jedna, wow, jedna tisíc. Jako to jsou crazy výdělky, kámo. To jsou fakt crazy výdělky. Jakoby, když to, když to srovnáte s tím, že já mám na tomhle kanále, půl milionu, mám z toho 380 tisíc. Tak kolik má, kámo? Třeba, so, třeba, jsou Jon Mariánek. třeba Jon, jo, jo Mariánek, kámo. Ten má 8 milionů views na YouTube. To je třeba 15 x to jedno, takže může mít z toho třeba podle půl milionu. Jenom jako bys z reklam. To je blázní, no. Co jsou ty? Jsou ty to jsou drbáky, že jo, Ta tam není moc videí. Mm -mm. A ten jako normálně dělat dobrý content, že jo, my děláme jakoby prostě reakce, reaguju na píčoviny a pak na to koukám, takže já si vůbec nestěžuju, kámo. Mě YouTube, kámo, všechny kanály dohromady mi dají tak 100k a z těch 100k dávám tak 60 tisíc editorům, takže mám z toho profit třeba 40k. To víc? Ne víc, jako moje učení. kam však reakce je můj nejvýdělečnější, mám 38 tisíc reakcích, 35 tisíc z hlavního. A to je všechno, kámo. Solové stryče, Hejče zase za to nebudu všechno, ne, ty vole. To už mi nepošlete žádný donaty, kámo, když si to kvůli vydělávám. Když já nevydělávám tolik, ok, čet, já jsem jenom transparentní, musíte mi posílat donaty tak. Kdyby vám, to, kdyby vám tyhle statistiky ukázali jiní YouTube, si, tak si posedete, kámo. Fakt no kapa. Víš, že mi to nebo ne? Já, je, tohle, jako asi ono to vydávám vydělávám radec, okay, ale nejsem ve Forbes top 10, ok, kdyby to třeba jakoby tady dává ukázal Gamba Maria, nebo je, ne, Maria, ne Jon Maria, než to by vám to podle taky ukázal. Jak Gamba YouTube, no tam, tam, tak, ne, to, to, počítat, že jo, máš 10 000 rovná se litr, když je to 10 minutový video. Gamba kanálu má třeba 8 000 videa, takže třeba 8 se to dává. A když se podíváme na Twitchi, kámo, můžu to ukázat, že jsem nějakou představu, že jo. Mm, monetization? Analytics? Pff, revenue? Kde je to v 24 Forbes? To není to v 24 Forbes. Steak no, Stake to dělá, steak má, steak to dělá dobře, kámo. Pojďme Twitch, jsme mi to dál kudáš šmakat více. Hele, tak Twitch, ukážu vám to na no, teda. Twitch tady mám za posledních 30 měsíců revenue 2789 doláčů. Což je na český, ještě na předu, 64 000 korun 714. To nemůžeš, ne? Můžu podle mě, kdo mi říká, že ne. Takže tady máme kámo, tady třeba dneska, dneska sedu, dneska tady k tomu těch gifce tak 250 dolarů, wow. To jsou len reklamy? Ne, tady vidíš reklamy. Rekami z toho všeho, tak je 216 dolarů za měsíc. Máš to, má, reklamy máš třeba kámo 7 dolarů za stream, 2 dolary za stream. Ty reklamy na to kámo, kolik tady je, tak oproti YouTube, to je totální sračka, víš co. Reálně, fr. Protože moje streamy mají o dost víc než moje YouTube videa, ale mám tady z 5 doláčů. Co to kurva? Dneska pijádu do píči. Hezky jsme si tady dali finální pokec, takový transparentní, ukázal jsem tady kámo nějaký moje výdělky, ale to samozřejmě není ještě všechno, že jo. Tartan dával na Twitter, že má 10 dolarů měsíčně, z reklam 8500, jo, ale protože zahraniční, pro, reklamy jsou na Twitchu jsou na píču, ale jenom kvůli tomu, že, jsme z Češi, ok? Třeba Němci a Švédsko a F Finové, Zlators měl třeba 300 diváků na streamu a měl z reklam na Twitchi 20 dolarů za hodinu, nedělám si píču. On mi to na ukazoval na disku, mi to posílá, protože na něj prostě koukají třeba je švýcarská, z Německa, z Francie. A tam máš prostě úplně jiný, kámo. Tam záleží prostě, z jakých země na tebe koukají lidi, že jo. Protože Česko nemá tolik zase internetu. Já ne, jak, jak, jaký tady máte reklamy reálně? Jo, za to se no. za to tam je reklamy nastavený každých 8 minut na 3 minuty. Mia Verbová, Andrejka, čau, ahoj. Na to nějaký, tady není moc inzertu, no, v Česku, je to samá země. Uh. Já třeba reklamy na Twitchi nevidím vůbec nikde. A kde je za to roste? Hej, za to roste teďka, no. Bůh ví.